Jeden z dalších triků naší kulinářské akademie opět vychází z mé cesty do Hanoje, kde jsem se mimo jiné naučil, jak se připravuje tradiční vietnamská vajíčková káva. Bylo to v takové kavárně, která je tím vyhlášená, my jsme tam šli kvůli té kávě. Nakonec jsme zjistili, že v přízemí té kavárny provozují školu vaření, do které jsme se na druhý den přihlásili. Mohli jsme tedy absolvovat krásný kurz vaření, kde jsme se toho hodně naučili. Základ té kávy je samozřejmě překapávaná káva, ta se doplní takovým žloutkovým krémem, v podstatě by se dalo říct. V případě, že si tu kávu v Hanoji objednáte v té menší kavárně, tak podle mé zkušenosti oni opravdu připravují každou porci zvlášť, ne teda toho kafe, protože oni mají překapávanou kávu v takové větší zásobě, ale ten vajíčkový krém. Paní, která nám kavu servírovala, tak připravila vyloženě dvě porce v pohárku ručním šlehacím mixérem. Já jsem následně dělal potom už pro návratu domů kávu pro větší společnost a zkusil jsem to v klasickém tady tom stolním mixéru. Šlo to dobře, takže i takhle vám to ukážu. Jak jste viděli, tak já jsem tam už dal ty žloutky. Přidám vanilkový cukrový rozvar, vanilkový syrup, jednoduše získan tak, že jsem vařil cukr s vodou za přidáním vanilky. Dobře jsem to provařil, nechal jsem tam tu vanilku vylouhovat a následně vycedil. Součástí té vajíčkové kávy je také kondenzované mléko, což je něco, co ve vietnamské kuchyni v dezertech potkáte opravdu velice často. A teď v podstatě to celé vyšleháme do takové husté pěny. Krém máme vyšlehaný. Já použiju tady tu sklenici, aby byla dobře vidět struktura té kávy. Musím upozornit, že v ulicích Hanoje asi nebudete dostávat skleničku, ale spíš možná asi hrneček. A na tu filtrovanou kávu přijde ten žloutkový krém. Poměrně hodně intenzivně to připomíná tiramisu. Na konci trošku skořice a voilà. Vietnamská vajíčková káva je na světě. Je to rozhodně energetická bomba a myslím si, že to často může sloužit i jako samostatný dezert. Takže vám děkuju za pozornost. Vietnamskou kávu určitě vyzkoušejte.